Takže ahoj všichni, vítám vás při dnešní videu a dnešní video to bude další ask. Ještě nevím, jak to pomenu, protože tam ta série, nevím, co to měla, myslím Save If Net, tak to ruším, protože to prostě ten název se mě absolutně nevylíbí už a nevím, proč jsem ho dala, ale takže teď se pomenu nějak jinak. Prostě ještě teď nevím, jak to pomenu, takže to uvidíte už tady někde v názvu. První otázka je, co tě vedlo k natáčení. Já už jsem to možná na nějakém videu říkala, v nějakém asku, ale všechno klidně znova, protože spousta lidí, jak vím, tak to ještě nevíte. Tak bylo to tak, že vlastně já se natáčela už roku 2014, ale ta kvalita videí prostě byla úplně otřesná. Nechci říkat, že tady tohle je nejlepší kvalita. Já vím, že to není nejlepší kvalita a to už bude lepší než tady tohle. A já jsem natáčela 2014, už ta kvalita byla fakt mizerná. Měla jsem asi 30-40 videí, víc než teď a vůbec nezestříhané, žádná hudba v nich nebyla. Bylo to točené na tablet, tuším, takže to bylo úplně otřesný, no prostě nic. Takže potom 2014 jsem to zkusila první, po druhé jsem to zkusila 2016 a od té doby vlastně natáčím. A vedlo mě to asi k tomu, že jsem se chtěla přesvědčit o tom, že budu lepší než tam v ten prvním, jakože jestli to někoho vůbec bude bavit. A jako mám skoro 800 odběratelů, takže jsem za to ráda, takže to asi lidi baví, takže tak no. Mám tady ještě notebook, šla to čtu ty otázky, jo? Takže kolik odběratelů by si chtěla dosáhnout? Hele, tak mě to ani teď po ty odběratele moc nejde, mě jde spíš o zhlédnutí, jakože kolik lidí to sleduje. Takže tak no, ale tak třeba teď první 1000, potom bych chtěla mít 10 000 hranici, pak třeba 50 a pak třeba 100. Což nikdy nebude, ale aspoň těch 1000 jsme dali do konce tohoto roku. Věnuji se nějakému koníčku, jakému? No, tak jezdím do výtvarky, prostě Zuška, základní umělecká škola, design, prostě grafiku a tak. A koníčku ještě jako doma, tak jako ráda si zpívám, ale to není dobrý nápad, abych to někde potom zpívala. A stříhání videí to prostě strašně mám ráda a tak. Takže chtěla bych si dosáhnout 100 000 odběratelů, hele, tak toto je teda otázka, na kterou ti asi každý odpoví, že ano. Takže ano. Budou skeče s mamkou hlavně teď. A těšte se na léto, protože ta sketch, co bude v letě, tak bude prostě mega hustá. Jestli je tvoje třída retardovaná stejně jako ty, díky teda za pochvalu, že jsem retardovaná. Třída je retardovaná určitě. Teda třeba by nebyla retardovaná. Tvůj nejoblíbenější film? Tak nejoblíbenější film mám asi zřejmě... Víte, že já na ty filmy moc nekoukám, já mám spíš ráda horory. Jo, jaká bude tvoje budoucnost, nebo co chceš prostě dělat v budoucnu? Tak já už jsem to říkala někde určitě na livestreamech, já teda po základce chci na konzervatoř. Nevím, jestli tam dostanu, ale tak když ne, tak mě to jako nějak vadit extra nebude, protože... Nevím, bude mi to vadit vlastně. Ne, nebude. Tak jo, nebude. No to je jedno. Proč? Jo, takže teď napsal pozor. Martin Trvka napsal. Proč nás sleduješ? To je první otázka od Martina. Jich je trošku víc, ale to nevadí. Takže proč vás sleduju? Tak sleduju vás protože mě z YouTube přijdete jak kdyby nejnormálnější, nebo mám ráda jak kdyby sociální experimenty, mám ráda pranky a to prostě vy děláte. A jste mě strašně sympatičtí, oba dva, Steve i Martine, ty. Tak asi proto vás sleduju, protože nejste prostě takový ten typ, co hejtíte někoho prostě, nebo nadáváte ve videích, to prostě někdy tam nějaké svrsté slovo je, což jako neříkám, že já nikdy neřeknu něco, ale jako fakt jste super a určitě v té kariéře v takovém té natáčení pokračujte, protože já myslím, že to dosáhnete prostě těch 100 000 odběratelů. Moc vám to přeji. Co ti na naší tvorbě líbí? Tak líbí se mi na vaší tvorbě to, co jsem asi říkala už, ty skeče. Líbí se mi ty sociální experimenty, ty jsou úplně nejvíc. Vždycky u toho cítám smíchy. A to, že jste prostě normální, obyčejní dva kluci, kteří si prostě jdou za svým snem asi. Jak bychom měli pokračovat, co by mělo jakože fans potěšit. Jak byste měli pokračovat? Tak určitě pokračujte týma sociálníma experimentama, protože na tém asi získáte nejvíc slednutí odběratelů, lajků, protože to fakt lidi jako zajímá, jak se tak všimla. Takže to určitě pokračujte a buďte takový prostě, jaký jste. Jo, jinak Martin napsal, že jsem jediná holka, kterou na YouTube sleduje, tak za to ti Martina moc děkuju. Den s Bieberem nebo s Lexou? Buď s Petrem nebo s Justinem, jako s kým bych chtěla mít jakože strávit den. Tak jednoznačně s Lexou, už jen proto, že je to Čech a anglicky plynule určitě rozhodně neumím. Jako domluvila bych se, ale neumím plynule, takže bych asi, nevím no. Takže rozhodně s Lexu, protože Lexovi mám i blíž tady v Česku
vím všechno, co on má rád. Justinovi prostě nevím moc, ale určitě má Justin super písničky. To se jako musí uznat, že až bude tady zase v Praze nebo někde poblíž, no v Praze asi teď už dlouho nebude. Potom tu kazmu, no, ale tak určitě pojedeme. Mým mamka by asi jela. Jestli bude někdy fanfikce z Wattpadu. Fanfikce já nepíšu, takže se nezlobte, že to fakt dělat nebudu fanfikce. Jo, jestli jezdím ráda do Bitbike, jestli budu jezdit příští rok. Budu jezdit příští rok a jezdím tam ráda docela. Jo, jaký je můj sen? Tak můj sen je se potkat s Incida Project, což je tady ten Martin Trpka a Steve. Nevím, no, ty kluci jsou můj vzor nebo nějaká moje inspirace, co bych jakože mohla taky natáčet, ale nevím, jestli já bych tak mohla tady po vesnici chodit a natáčet sociální experiment. Maximálně bych tady potkal za jeden tak 2 lidi, ale pohoda. Ne, až budeme v Praze teď někdy, jsme tam něco mohli natočit určitě. Takže sen. A nebo strávit ten den s Petrem Lexu. S Petrem. Jestli se mi líbí Petr Lexa. Líbí se mi Petr Lexa a asi dál to rozpírat nebudeme. Někdy hádám se ségrou. Hádáme se často, každý den večer. Jak vnímám YouTubers? Hele, mě to je tak nějak jedno, prostě. Když si třeba ty konkrétní YouTubery nebudu vyjmenovat, když si tam prostě jeden YouTuber, určitě všichni víme, na koho teď myslím, co je furt proti Carrie Kirsten. Tak jestli si prostě na ní chce přiživit, tak mě to je prostě jedno, ale nemuseli by to Carrie dělat, protože ona za to vlastně nějak moc nemůže. Nebo já mám Carrie, já proti ní Carrie nic nemám, já Carrie sleduju a přijde mi úplně v pohodě holka. Takže jestli si umím olíznout loket nebo nos, takže ani jedno, já se tady zkoušela ještě před tím videem. Jako myslíš, že bych si tady došla na nos? Jaký mám nejlepší kaprizon? Tak kaprizon určitě dráčky. Jestli mám ráda kartona, dejte všichni odběr. A kdy půjdu s Luvkou a se Sárou ven. Musím se holky domluvit. Jaký mám vztah se Segrou a s Saďkou? Nevím, proč jsem s Saďkou mám úplně v pohodě vztah. A s Julinou, s Segrou je to trošku horší. Asi bych ho někdy zabila, ale to asi každý sourozence. Chtěla bys být jednou slavná. Věří, že ani slavná úplně ne, ale jako vidím, jak mají teď jako těžký životy celebrity, jako. Takže asi moc ne. A jestli se těším na léto a proč? Těším se na léto, protože už jedno, že budu mít 15, jako budu slavit s fanouškama oslavu, budu mít tak teda a doufám, že přijede z vás to nejvíc, určitě o tom bude ještě video. A teda těším se ještě na léto kvůli tomu, že můžu být s kamarádkama, jdeme na chatu, což už tam úplně nejvíc, bude tam i vlog. Takže tak no, takže to by byly všechny otázky. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud vás ještě něco zajímá, tady máte můj tady mě můžete někde odebírejte mě tady na YouTube, dejte like, napište nebo sledujte mě na Instagramu, Instagram máte třeba tady. Dejte odběr do Incida Project, ty máte třeba tady a ještě v popisku, takže bio. Ještě v bio na Instagramu je máte, tam je mám už docela dlouho. Mějte se krásně a ahoj!